tak to si radši všechno nakonec udělám sám, ne? Jenže to zase budu pracovat přes čas, doma, večer, budu utahaný jako pes, budu ještě víc přetažený, podrážděný a jakákoliv malá chybička lidí kolem mě mě ještě víc vytočí. No to je hezký, no, ale na co tam potom máš vlastně ty lidi? Jo. Dal by se najít nějaký způsob, jak je nasměrovat těm výsledkům? Třeba pomocí funkční a dobrý zpětný vazby?